teďka probíhá křížová kontrola výsledků obou rozhodčích. Jedničku, já si myslím, že on tam zůstane. Ve 12 letech tak běhla, jak jsem ale je to rok, na to dát, už tam jako bylo nezapomenu na co dal tomu rozhodčímu? To možná tomu bez tebe. Ona vždycky byla taková, jako to, že to neznala, jako fakt bylo to žena, jo? Nebo když to některý jedou. Rozhodčí se blíží k vystavovatelům, takže patrně už v nejbližších okamžicích dojde k finálnímu rozhodnutí. Je to napínavý okamžik. Takže mládež už byla tak, a ještě si dáme jedno kolečko, takže ještě dokola. Běžíme za stálého potestováku a vítězem je katalogové číslo 257. Děkuji, takže katalogové číslo 257 se stává vítězem plemene Venský salešnický pes Best of Breed a postupuje do další soutěže. Prosím dál. Vítěz plemene Best of Breed and Lubušský salešnický pes posuzuje pan Ladislav Kukla.